Zdravím všechny Tremorfici, já vás vítám u páté části naší Let's Play série na hru Dying Light, jo, tady jsi to. Co? A musíš říct čus, ne? Že se zmrdel, nebo co? Jsi řek. Jdem chrápat, vole, máme tu misi na noc. Musíme chytit toho Shreka, vole. Já jsem se držubu. Já vůbec nevím, co jsem se. No já si myslím, vole. Tak si jo, se pose. Jo, já jsem se protahoval. Držubu. Jerem. Bude mise nahned. Dneska mám dobrou náladu, jo. Takže to bude pecka. Tak. No, takže ho musíme zabít, jo, tak jo. No ale ze zadu, jakože smíš. Už je mrtvej. A co teď? Jo, už to mám. Dobrá mise. Vole. Ej, já potřebuji helpy. Pojď ti sráči. To je ono. Ty vole. Kurva, já jsem chcípnul. Já potřebuji helpy. Jako tam řežou. Já jsem jednou zabil. Penska, vo. Tak, vezmeme. Co? Co? Proč to objímáš? Tak. Co objímá? Počkej, tady nějaký sráč. Dobrý, jo. Hej, pomoc. Jdeme. Dobrý, vole. Pecka. Epic! Co jsem si tě lek? Počkej, sráči. Jdeš? Jasné. Tak pojď. Srač! Oh, hlavinka. Tady podvázíš nějaký věc. Jdeme. Doktore, potřebuji pomoc! Odvažte mi palec. Že? Ne. Ezdře. Pecka. Zborci. Crane, come in. Did you get the samples I asked for? Excellent. I was just telling Dr. Camden about... Hello, Mr. Crane. Glad to have you working with us. You sound like an impressive individual. Interesting stuff what passes for blood in this creature. Photosensitive. Quite deadly if used on a weapon, I'd wager. But I digress. My last bit of reagent here, and a reserve vial of... Oh my word. This tissue, it's testing positive for the recombined virus. Camden, do you know what this means? The meat experiment worked. When I dose the meat samples with the altered strain, it's had an effect. This could explain all the different mutations. But I can't. Camden could. He has the equipment. But we have no way to get the research to him. Samozřejmě, já tam půjdu, co? Jdem bombý. There's too much data, Crane. It would take years. We'd both be dead and gone before he finished. Water everywhere, and not a drop to drink. What if I delivered this stuff to you, Dr. Camden? By hand. The data and the tissue samples both. Crane, getting from there to here would be insanely dangerous. Yeah, but it could mean a cure, right? You don't know how much this means, dear boy. To me, to all of us. I'll contact you when everything's ready. You must go now. Much to do. Much to do. Thank you. Pecka. Takže jdeme... pomoc? Co ti je? Wait, you what? Fucking hell, Raheem, that was my job! Oh, right. Because you're more qualified to handle explosives than I am. You're just a goddamn tourist. Listen, we messed up. On to posral. Alright, what happened? Where are you? We're on the overpass.
going to shit. Listen, no, head to the train yard. Find a place to hide. I'm on my way. Hold on, behind you. Behind you. Behind you a zrovna je tady ten kolos. za mnou je ten rychlej. Já tady to drop. Kurva. No, he's not. He and Omar went to blow that nest and now they're in trouble. No, zabili zase oba dva, vole. Dobrý gameplay, ne, brácho? Teď už jsem mrtvej, oni si furt povídaj. Drž hubu. Reckon it's me. I found Omar's body on the overpass, but no trace of Raheem. Shit. Any idea where he'd go? I told him to hide in the train yard. You find him, you hear me? That little bastard better be alive. Prosím tě, to je šéfis, ne? Co se sebe umí postarat, brácho? Šéfis, takový škaškař. Ty vole! Co děláš, vole? Ten oheň mi bouchnul pod prdel, mě to spálo, chlop, jak se pustil. Ti taky jo. Spálím, ale něco jinýho, jo? Pojď. Spál chloupky, tyvo. Máně troškař, nahned. Kdy se tam zase leze? Já nevím, nož. Mě to ukazuje, že máme jít dál? No, máme jít dál, ale sem dál, jakože sem dál dolů. Dál dolů. Aji gale. Sam ty. A kudy se tam leze? Tady. Tady máš dveře, ne? Nebuď blbej. Nebuď blbej. Blbej. Já myslím, že budu chytrý. Pecka. To toho vím, ty vole, to je luxusní příběhovka, bráchu. Omar někde skonal. To je v intru, vole, jaký jsme frajeři, že to tam bortíš, vole, hlava nehlava a pak ti zbyde kladívko. Já si musím koupit nový gany, víš co? Já ti můžu jednu hodit ještě. Ne, dobrý. No, tři mačety. No, tak mi jednu dej. Posral. Prostě on je tam chudák skrčený a mi tady, dej mi ganu, brácho. No a tady co ty? Počkej, já si ji rovnou vezmu. Vojenská mačeta místo tohodle. Ao, pojď mi. To prostě nemůžeš zabít. Ne. Co? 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 Ej, to je nefér! Já jsem se ani neprdnul, ty srač, takhle si mě budeš vychutnávat, jo? A mimo natáčení si prohrál úplně po každý! No, když je blbej. Si myslíš, jak je fr... Hej! Já nevím, proč se to zapíná. Jak se dostanu pryč. Tady je nějaký dveře. Kudy jsme sem přišli? Pojď mi, tady to je můj závod. No, frajere. Tak jo. Tak si ho enjoyni. Já tady budu vevnitř. Jak to skurva dostal, ne? To je nahned. Pecka. A je den, je den. Není vůbec noc, ty vole, to je luxus. Ty vole. No, chuty vole, moc ti to nešlo. Jo, a co to je za to, za spadákov tady?
Je tady někdo hryzne u chloupek, vole. Mě tady mlátí, vole, já se tady plentuju C4. Tak to je jasný, brácho. Andy je úplně mimo, vole, vůbec neví. Já si tady užívám tu hnusnou vodu v tom. Už si našel ten kanál, jo? No jasně. Tak to je pecka. Ty vole, mrdinky. Pecka? Ty vole, 1 minuta a půl? To musím stihnout, brácho. Vole. Kudy teď? Kudy taky nemůžu. Musím spadnout někam dolů. Ty vole, tady je ten mrtkoš. Opust hnízdo, než exploduje. To je jich dnes? Opust hnízdo, teď jsem sem přišel. Kurva. Fuck. Pojď, pojď. Jelej! Počkej, já se pochal za sebe. Co? Hey Raheem, it worked, man. Hey, your plan worked, kid. Raheem? Hey, do you copy? Epic run. Tak, jsme tady. Takže to je na hned. Oh. Hey Raheem, ma boh. Come on. Raheem! It's me, kid. I did it! Raheem! Oh, you should have seen it. Oh, God. The whole damn building came down! Oh, shit! Oh, no, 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 Raheem, stop! Raheem, it's me! It's me, kid, it's Crane! Oh, Jesus! Raheem, stop! So... Byl to špatný šéf. It's a fucking brain wound. You goddamn stupid fucking kid! Oh god. Jade. Je nervák. Tak stalo se, no, víš co, musíš soucítit, víš co, to je prostě úplně... he's an idiot, jo? Raheem's dead. Jako Tyson. Ben nahnet. Get back here. And don't say a word to Jade. Not yet. Co se dostaneme? No prostě zase asi vyplaveš. A nebo prostě vylezeš nahoru někam. A zjistíš, že tady nahoře nic není. Co? Peti sem dají smutnou hudbu, vole, a pak nevíš, odkaď odejít. Prostě tady budeš takhle s tou hudbou navždy, vole. Tak asi jdeme Pecka. Zase plavat. No, ne? Tak běž plavat, já si jdu otevřít dveře, vole. Tak tu Brečen. Jdeme za Brečen. Počkej, já musím pozdravit místní, vole. Greetings, vole, podáš lidí ruku, vole, jo. Kolik toho vydrží, co jsi mi to dal za mačetu, vole? Mačeta s největším damagem, který mám? No tak to vůbec, tu co jsem měl předtím byla teda o hodně lepší. No takže měla 230, tady tam má 217. Pecka, já jdu pryč, už mě tady chtějí sežrat. Tak ještě si nepůjdem promluvit a tady s tím ten part dokončíme. Dneska bude kratší. Jo no. Jako tvoje hlava. Co? Pecka. Tak i král. Pecka. Jedno. Zlomený no. Tak jako mně přijde, že ten příběh je tady spíš takový vedlejší, vole, protože tady si každý stejně tu hru zapne spíš kvůli těm zombíkům, vole. To tady můžeš kosit. Úplně nahned. Pojďme si závod, uvidíme kdo je capable. Já jsem vždycky... On je dole. Kurva, já potřebuji helpy.
No pojď mi. Počkej, mi tady kousal zombík. Zobsal říct. I don't want to fight you, I just want to talk. Will you hear me out? Ne. Okay, so you've worked for Rise for a while, right? Which means you've heard of me. My name's Rocket. Yeah, the Rocket. Oh, the Rocket, yeah. Never heard of you. I'm Rise's best runner. The antenna's job was supposed to be mine. I was just busy doing something more important. But never mind. How about a little challenge, eh? Just a short run. I want to see if Brecken's best runner is anywhere near as skilled as Rise's ace, which is me. Well, let's find out. What do you say? Watch me. Veď co je, kurva? Jedem. Připravit. Nahned. Použiješ hák, jo. Co? Pust se, ty kreténe, jedem. Děcka. Ty vole, než to dostanu do ruky, vole. No je to úplně něco jiného než ten online, vole. Můžeš si to tam. Kurva, ty karma, ne? Já jsem už ještě někdy nechci sprintovat. Tak. To nestíno, ani kdybych se posral. Děcka. Tak jo. Co? Done and dusted. You happy now? To jo. That's all. Next time it won't be so easy. Tak jo. Ty mi zbývaly dvě vteřiny, jo. What's up, Doc? How you doing? How did he die? Prostě nahned. I had to kill him. It was too late. He turned. I had no choice, I swear. Look, he was my friend too. To jo. He's the best one I had. Co? No tak to jsi na tom hodně bídný. He frustrated the shit out of me sometimes. I loved him like he was my own kin. Another dead friend. Another dead brother. I trusted him. I trusted him with those explosives. God, maybe if I didn't leave him there, he'd still be alive. Jade, wait, Jade, god damn it, just give her time, she needs to grieve. What? Sarah, shit, get down there, we can't let them take it. Co? A když byl den jako prase, jak to, že je noc? To je nahne, a co máme dělat? Musíme jít tam ubránit doktora, vole, jdou po doktorovi, dělej! Pojď! Já jsem se málem zabil. Já měl 40 lékárníček, protože nemám žádnou. Ty vole, já neumím vyskočit na... Dobrý. Jedem bomby. Ale tady není nikdo, kde jako... Co? Ubraň doktora. Víte, tady ten doktor není, vole. Žiješ? Pěcka. Za všechny, vole! Dělej! Já jsem dával drobky, komu mi zabil přímo v tom doktoru. Já vám týpko jen na držku a nic, no. Jak se kejber, že to trvá. Počkej, brácho, je, vole, to není jen tak. Stávej, vole. Turek je ošráněný. Co? Ej, Doc. Co teď jako? Nevím. Jaký týpek tady umírá. Co? Najdi doktora. A kde? Tady? Shit, Brecken. Zara's been kidnapped.
His trailer's on fire. God damn it! You see what happens when you fuck with Rice? You should never have hit Asko. Počkej, kdy vyjebal s Ryzem? Jsem asi nějak mysnul, vole. No to si ještě uvidí. No tak jdeme pro něj, no. Zachraň Zereho. Ale to není naše priorita. Naše priorita je zachránit svůj prdel. No tak pecka, no. Jo, jaký trip dlouhej, ne? No tady už to ukončíme, no. No, to bude nahned. Tak díky moc za sledování. Co? Já jsem skočil od tvojí hlavu. Díky moc za sledování, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, komentář. Pokud se nejde dobré, tak určitě zvažte. Do dalšího dílu. Zatím čus. Achas.